Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 5 a dívám se, že před prvním cvičením je pergamen a tam je nějaká poučka. Pojďme si tu poučku představit tady tou animací. Tak o čem to bude? Když je něčeho dvakrát více, násobíme dvěma. Když je něco dvakrát větší, delší, těžší, také násobíme dvěma. Nejdříve si asi představíme dvakrát větší. Představíme si to pomocí úlohy. Malý strom měří 2 metry. Velký strom je dvakrát větší. Kolik měří velký strom? Malý strom? Velký strom. Malý strom měří 2 metry. Čili od země až k vrcholu toho stromu jsou to 2 metry velký strom je dvakrát větší. Co to znamená? Jednou dva metry, po druhé dva metry. Takže ty dva metry jsou zde dvakrát. Dvakrát dvě rovná se čtyři, ano to víte. Kolik měří velký strom? 2 metry krát dvě rovná se čtyři metry. Tak, ještě jednou otázka. Kolik měří velký strom? Bude zde odpověď? Ano, velký strom měří 4 metry. Je dvakrát větší než ten malý strom. Delší, dvakrát delší. Znovu úloha. Krátký provázek měří 1 metr. Dlouhý provázek je dvakrát delší. Kolik měří delší provázek? Tak zamotané provázky se nám roztáhly. Krátký provázek měří jeden metr. Tak celý délka toho provázku je jeden metr. Dlouhý provázek je dvakrát delší. Jednou jeden metr, po druhé 1 metr. Čili ten jeden metr je zde dvakrát. Kolik měří delší provázek? Jeden metr krát dvě rovná se, ano, jednoduchý příklad, rovná se dva, ale pozor, musí tam být jednotka, dva metry. Takže ještě jednou otázka, kolik měří delší provázek? A odpověď, delší provázek měří dva metry. Tak, to bylo dvakrát delší, no a poslední dvakrát těžší úloha. Lehká krabice váží 4 kg. Těžká krabice je dvakrát těžší. Kolik váží těžká krabice? Takže ta lehká krabice váží 4 kilogramy. Ano, na vahách bychom ji vyvážili závažím o hmotnosti 4 kg. Těžká krabice je dvakrát těžší. Co to znamená? Jednou 4 kg, po druhé 4 kg. Ty 4 kg jsou zde dvakrát. Kolik váží těžká krabice? 4 kg krát 2 rovná se 8 kg. Je to tak? Je to tak. Ještě jednou, kolik váží těžká krabice? Těžká krabice váží 8 kg. Takže jsme si v téhle animaci postupně ukázali dvakrát větší. Potom dvakrát delší a dvakrát těžší. A já už se těším, jak to použijeme v prvním cvičení.